Toužíte po bydlení v krásné přírodě a zároveň čtvrt hodiny autem od obchodního centra Chodov? Mám tu pro vás skupinu pozemků. V Kašovicích u Strančic, z nich 742 metrů čtverečních je stavebních. Ze sítí zde je plyn a elektřina, voda tu teče z vlastního vrtu. K tomu máte i vlastní